Evropa je nám strašně blízko, je to naše nejbližší okolí a to, co se v ní děje, určitě dobré není. Určitě dobré není a nás to spolu s tou Evropou tahne dolů. Pro mě krize eurozóny není dárek, to je antidárek. Já se nedívám na eurozónu, odkud si z Marsu. Já jsem včera večer četl jednu studii jednoho velmi kvalitního a teď je pozoruhodné australského ekonoma o dnešní evropské krizi. Ono to je docela poučné. Prostě ten Austral nemá takovou tu nezbytnost vymezovat se ve prospěch své země, proti zemi. Dívá se na to na dálku a on tam připomněl jednu úžasnou věc, která je sice banální, ale já jsem ta čísla nikdy takhle po ruce neměl. Od 60. let do dne vzniku eura za 4 desetiletí devalvoval francouzský frank proti německé marce o 63%, italská lira o 84% a španělské peseto, a nebudu číst další, o 82%, čili 63, 84, 82. Neboli permanentně klesaly hodnoty těchto měn do noci, kdy bylo zavedeno euro a pak někdo očekával zázrak. Banky tak hloupé nebyly. Ono to spíše od nich byla vychytralost. Oni věděli, že ta eurozóna nedopustí, aby zkrachovaly i ty země, i ty jednotlivé banky, takže nakonec se obrátí na nás, na všechny, na daňové poplatníky, aby tyhle ty dluhy zaplatili, takže možná od těch bank to nebyla úplná hloupost, to byla vychytralost. Já mu moc nedůvěřuji a zejména, když se jeho šéfkou stala prodloužená ruka pana prezidenta Sarkozyho, paní Lagardová, tak to já už tomu měnovému fondu nevěřím prakticky vůbec.